K ničemu, všichni jste k ničemu, vy všichni. Vyděšené služebné se rozprchly po luxusní šatně, zatímco se po mramorové podlaze rozletěly střepy rozbitého skla. Jedna mladá služebná padla s třesem na kolena. Paní moje, prosím, stále ho hledáme. Hledáte ho? Vyštěkla mladá žena. Měli jste na to 2 hodiny, jak těžké může být najít jeden náhrdelník? Dnes ráno tu ještě byl, má paní, odvětila služebná. Mladá žena popadla stříbrný kartáč na vlasy a mrštila jím přes celou místnost. Tak ho možná některá z vás ukradla. V místnosti zavládlo ticho. Několik služebních si vyměnilo ustrašené pohledy, načež jedna starší sloužící vystoupila vpřed. Má paní, nikdo z nás by vás nikdy neokradl. Vévodova dcera se k ní pomalu otočila. A kdo se tě prosím tě ptal na názor? Starší sloužící okamžitě sklopila zrak. Mladá žena dramaticky protočila panenky. Upřímně, kdyby byla neschopnost povoláním, každá z vás by byla bohatá. Několik služebných začalo tiše plakat, ale žádná se neodvážila odpovědět. Všichni na panství moc dobře věděli, jak se věci mají. Vévodova dcera vždy dosáhla svého. Vždycky. V tom se rozletěly dveře. Přijel vévoda Edmund, oznámil lokaj. Sloužícím se okamžitě ulevilo v domnění, že vévoda toto šílenství jistě zastaví a svou dceru konečně usměrní. Místo toho však mocný aristokrat vešel do místnosti a usmál se. Moje princezno. Otče, tyhle idiotky ztratili můj diamantový náhrdelník, postěžovala si. Vévoda se rozhlédl po místnosti, kde se několik sloužících viditelně třáslo a jedné po tváři stékaly slzy. Jeho pozornost však zůstala upřena na dceru. To je všechno? Odfrkl si. To je všechno? Otče, byl to můj nejoblíbenější náhrdelník. Vévoda se tiše zasmál. Má drahá, pokud nedokážeš najít jeden náhrdelník, koupím ti 10 dalších. Sloužící na něj nevěřícně zírali. Hněv mladé ženy okamžitě vyprchal a omotala mu paže kolem krku. Opravdu? Zeptala se. Samozřejmě, cokoliv si má dcera přeje. Po 22 let vévodově dceři nikdo nikdy neřekl ne. Ani její otec, ani matka, ani sloužící, ani vesničané a dokonce ani šlechtici, kteří jí tajně pohrdali. Všichni se vévodovi dcery báli, protože jí nikdo nikdy neřekl ne. Život jí však brzy uštědří lekci, před kterou jí bohatství, moc ani privilegia nedokážou ochránit. Lady Delilah objala svého otce a její zlost zmizela tak rychle, jak přišla. Jsi ten nejlepší otec na světě, řekla se zářivým úsměvem. Vévoda Edmund se vřele zasmál, políbil jí na čelo a odvětil, to jsem. A teď si přestaň dělat starosti s tím náhrdelníkem. Přikývla. Vyděšení sloužící zůstali stát jako přimrazení uprostřed rozbitých flakonů od parfémů, střepů skla a převrácených židlí. Nikdo z nich se neodvážil protestovat ani poukázat na to, že během jejího záchvatu vzteku bylo zničeno hned několik drahých předmětů. Když otec s dcerou společně opustili šatnu, sloužící tiše začali ten nepořádek uklízet. Na neštěstí nebyly podobné scény ničím neobvyklým. Mezi svatbou vévody Edmunda a narozením jeho jediného dítěte uplynulo 7 let. 7 dlouhých let se on a vévodkyně Helena modlili, doufali a čekali na dítě, které by naplnilo chodby jejich velkolepého panství. Lékaři přicházeli a odcházeli, příbuzní si šuškali a přátelé projevovali soustrast. Mnozí už začali věřit, že pár nikdy nebude mít děti, když se navzdory všem očekáváním narodila dcera. Oslavy trvaly několik dní, kostelní zvony zvonily po celém hrabství, vesničané se shromažďovali před branami panství a vznešené rodiny posílali drahé dary. Vévoda nařídil uspořádat obrovské hostiny, pečení bažanti, medem glazované šunky, čerstvý chléb, sladké pečivo a dovážená vína plnily stoly, které se táhly celým velkým sálem. Malá holčička Delilah se stala středobodem světa svých rodičů od chvíle, kdy otevřela oči.
Když zaplakala, někdo k ní okamžitě přispěchal, aby ji utěšil, a na cokoliv ukázala prstem, to dostala. Pokud chtěla 1 hračku, dostala jich 10. Když udělala chybu, svedlo se to na někoho jiného. Zpočátku se její chování zdálo neškodné. Byla to přece jen dítě. Pak ale povyrostla a místo vděčnosti se naučila mít neustálé nároky, zatímco místo trpělivosti si osvojila pocit vlastní nadřazenosti. Sloužící brzy zjistili, že nejsnazší způsob, jak udržet klid, je dát jí vše, co chce, ještě dřív, než si to vyžádá. Už v 10 letech si Delilah zvykla komandovat po panství lidi 2krát starší, než byla sama, a v 16 letech se z ní stala jedna z nejobávanějších mladých žen v celém hrabství. Jednoho podzimního odpoledne sledovala lady Helena z okna, jak její dcera prochází zahradami. Starý zahradník, nesoucí košík růží, jí omylem vstoupil do cesty. Delilah se zastavila. Dávej pozor, kam šlapeš? Starý zahradník se okamžitě uklonil. Hluboce se omlouvám, lady Delilah. Tímto usmířením měla celá záležitost skončit. Téměř si mi zničil šaty, pokračovala. Zahradník vypadal zmateně. Vůbec se jí totiž nedotkl. Přesto sklonil hlavu ještě níž. Omlouvám se, má paní. Delilah se dramaticky odvrátila. Možná měl můj strýc pravdu, někteří lidé jsou na práci už zkrátka příliš staří. Starému muži znatelně pohasl výraz ve tváři. Helena celou výměnu názorů sledovala s rostoucími obavami. Toho večera o tom promluvila se svým manželem. Edmunde, takhle to dál nejde. Vévoda vzhlédl od večeře. Jídelní stůl přetékal pečeným masem, zeleninou, čerstvým ovocem a teplým chlebem, zatímco se světlo svíček odráželo od stříbrného nádobí a křišťálových sklenic. Co dál nejde? Chování naší dcery. Už zase? Povzdechl si. Dnes ponížila starého zahradníka. Byla rozrušená, odvětil. Ona je rozrušená neustále. Heleno má prostě silnou osobnost. Silná osobnost není to samé, co krutost. Naše dcera není krutá. Lidé se jí bojí. Lidé ji respektují, trval na svém vévoda. Ne, Edmunde, oni se jí bojí. Děláš si zbytečné starosti. Na opačném konci stolu si Delilah nenuceně vychutnávala kousek citronového koláče a poslouchala jejich rozhovor. Ani v nejmenším nevypadala zahanbeně a ani jednou se neomluvila. Místo toho se usmívala. Předem věděla, jak tato konverzace dopadne, protože končila vždy stejně. Otec se jí zastane a také to udělal. Vévodkyně se odmlčela, vévoda se vrátil k jídlu a Delilah dál jedla svůj dezert. Další stížnost byla zamítnuta a další lekce zůstala nepochopena. Uběhla léta a tento vzorec se nikdy nezměnil. Sloužící se třásli, když Delilah vešla do místnosti a vesničané se jí zdaleka vyhýbali. Dokonce i hostující šlechtici tolerovali její urážky, protože nikdo nechtěl jít do sporu s mocným vévodou. Delilah vyrostla v krásnou, bohatou a vlivnou ženu, na neštěstí se však stávala čím dál arogantnější. V koutku duše skálopevně věřila, že je lepší než kdokoliv v jejím okolí. Nikdo jí nikdy neřekl opak, nikdo ji nikdy nepřinutil čelit následkům a nikdo lady Delilah nikdy neřekl ne. Právě proto byla naprosto nepřipravená na den, kdy se celý její svět navždy změní. Den, kdy se vše změnilo, začal jako každý jiný. Lady Delilah se probudila v hedvábném povlečení v posteli s vyřezávanými nebesy. Jedna služebná roztáhla závěsy, druhá jí připravila koupel a třetí nachystala drahé šaty, které by si ten den mohla obléknout. Nic se nezdálo být jinak a nic Delilah nevarovalo, že se její svět brzy zhroutí. Dole v přízemí se vévoda Edmund chystal na kontrolu několika pronajatých farem na panství. Navzdory svému věku zůstával velmi aktivní a raději jezdil po svých pozemcích osobně, než aby se spoléhal jen na písemná hlášení. Před odjezdem se zastavil v jídelně. Delilah si právě pochutnávala na čerstvém pečivu s jahodovou zavařeninou a u toho kritizovala květinovou výzdobu na stole. Ty růže jsou úděsné.
Služebná se okamžitě zatvářila vyděšeně. Byly naaranžovány přesně podle vašich pokynů, Lady Delila. Pak byl můj požadavek očividně špatně pochopen, odsekla Delila. Vévoda se uchechtl, Delila se usmála a vévodkyně Helena jen sklopila zrak. Jako vždy se mladé ženě nikdo nepostavil na odpor. Vévoda před odchodem políbil své ženě ruku a dceři čelo. Žádná z nich netušila, že ho vidí živého naposledy. Pozdě odpoledne se nad krajinou stáhla temná mračna a přes panství se přehnala prudká bouře. Déšť bičoval střechy, hromy otřásaly okny a několik sloužících spěchalo chodbami, aby zajistili okenice. Když bouře zesílila, objevil se u hlavní brány jezdec na vyčerpaném koni, bledý panikou. Během několika okamžiků se celý dům ponořil do chaosu. Vévoda Edmund utrpěl při návratu s farem masivní mrtvici a spadl z koně ještě předtím, než dorazil domů. Navzdory veškeré snaze lékařů přivolaných z okolních měst už nenabyl vědomí a v noci zemřel. Zpráva se po panství rozletěla jako lesní požár. Sloužící nepokrytě plakali, vesničané se shromáždili před branami a po celém hrabství zvonily kostelní zvony. Pro mnoho lidí byl vévoda Edmund štědrým a váženým mužem. Pohřeb se konal o několik dní později za účasti stovek lidí a černé kočáry lemovaly cestu vedoucí k rodinné kapli. Zatímco rakev vévody Edmunda spouštěli do země, jemně pršelo. Vévodkyně Helena stála v tichosti, podpírána dvořany a poprvé od své svatby vypadala naprosto ztraceně. Delilách během obřadu ronila slzy, svého otce upřímně milovala, ale i v zármutku si zachovávala zvláštní sebedůvěru. Věřila, že život poběží dál víceméně jako dřív. Konec konců byla stále Lady Delila, panství bylo jejím domovem a sloužící patřili k domácnosti. Nic důležitého se nezmění. Alespoň tomu pevně věřila. 3 dny po pohřbu vešla Delilách do velkého sálu v očekávání snídaně. Jakmile překročila práh, zarazila se. V křesle jejího otce někdo seděl. Byl to její strýc, Lord Viktor, starší bratr vévody Edmunda. Opodál stálo několik právníků s koženými deskami a oficiálními dokumenty. Atmosféra byla chladná, nepříjemná a tísnivá. Delilách na ten výjev nevěřícně zírala. Co to má znamenat? Dobré ráno, Delilách. Vstaň z toho křesla, řekla jsem, vypadni. Ne. To jediné slovo zasáhlo Delilách hůř než facka. Na okamžik jen strnule zírala, takhle s ní ještě nikdo v životě nemluvil. Prosím? Lord Viktor si složil ruce do klína. Toto panství nyní patří mně. Delila se propukla v smích. To si děláte legraci. Ujišťuji tě, že nedělám. Vložil se do rozhovoru jeden z právníků. Má paní, podle dědických zákonů spravujících toto panství přechází titul a majetek výhradně po mužské linii. A co s tím má co společného? Váš otec neměl žádné syny, proto je zákonným dědicem jeho starší bratr. Delilách se úzkostí sevřel žaludek. Ne, ne. Převod je platný. Ne. Panství nyní patří lordu Viktorovi. Ne, nemůžete. V sále nastalo ticho, po kterém následoval výbuch. Ne, rozlehl se její hlas sálem. Lord Viktor zůstal naprosto klidný. Byl to domov tvého otce. Delila se k němu hněvivě vrhla. Patří mně. Ne, odvětil, nepatří. Celé její tělo se třáslo vztekem. Po léta Delila tomuto panství vládla a lidé jí bez váhání poslouchali. Určitě někdo to šílenství zastaví. Otočila se k sloužícím stojícím podél stěn. Ty, ukázala na lokaje, který okamžitě stuhl. Vyveď ho z této místnosti. Nikdo se ani nepohnul. Delila se rozšířily oči. Slyšeli jste mě? Starý komorník, který její rodině věrně sloužil celá desetiletí, pomalu popošel vpřed. Má paní, začal a v očích se mu zračil upřímný smutek. My už vám nesloužíme. Tato slova zasáhla Delila silněji než jakákoliv urážka, kterou kdy slyšela. Poprvé v životě vydala rozkaz, který nikdo neuposlechl. A poprvé v životě jí realita začala ukazovat, že svět jí ve skutečnosti nepatří.
Lady Delila strávila zbytek dne v přesvědčení, že se celá situace nějak urovná. Určitě došlo k omylu, určitě některý z právníků objeví v dokumentech chybu a určitě si někdo vzpomene, že je dcerou vévody. Místo toho se však realita dál ubírala kupředu bez jejího dovolení. Následujícího rána Lord Viktor oznámil vévodkyni Heleně, že v hlavním sídle již nemohou zůstat, jelikož velkolepá rezidence nyní patří jemu. Byl však ochoten jim dovolit pobývat v malém domku nedaleko severní hranice panství, kde před desítkami let žil jeden vzdálený příbuzný. Budova byla stará, střecha potřebovala opravu a zahrada byla už dávno zanedbaná. Přesto to bylo jediné ubytování, které jim hodlal poskytnout. Delila zuřila: to nemyslíte vážně. Lord Viktor v klidu usrkával čaj. Jsem štědřejší, než se ode mě vyžaduje. Vy nás vyhazujete z našeho vlastního domova. Ne, odvětil, já vám dovoluji zůstat na svém pozemku. Tento jemný rozdíl ji rozuřil ještě víc. Na konci týdne bylo stěhování u konce a několik vozů převezlo jejich věci přes celé panství. Když Delila vystoupila z kočáru a pohlédla na dům, který se měl stát jejím novým domovem, udělalo se jí fyzicky špatně. Stavba stála osamoceně u stromořadí s výhledem na otevřená pole. Její kamenné zdi byly poznamenané zubem času, z několika okenních rámů se loupala barva a přední branka se nakláněla na stranu. Vůbec nic na tom domě nepřipomínalo nádherné sídlo, ve kterém strávila celý svůj dosavadní život. Nejhorší ze všeho byl ten výhled. Z oken v horním patře mohla v dálce stále vidět velké panství. Vysoké věže, elegantní zahrady a třpitící se okna odrážející sluneční svit. Každé ráno se probouzela s pohledem přímo na život, který ztratila, a každý večer sledovala, jak v místnostech, jež kdysi patřily její rodině, svítí světla. Ten pohled ji nesmírně trápil. Prvních několik dní bylo obzvláště náročných. První ráno vešla Delila do kuchyně a zamračila se. Kde je snídaně? Vévodkyně Helena vzhlédla od malého dřevěného stolu. Máme chleba. Delila zírala na obyčejný bochník. Kde jsou vejce? Žádná nejsou. Klobásy? Nemáme. Sladké pečivo? Helena pomalu zavrtěla hlavou. Delila se zatvářila zděšeně. Co mám jako jíst? Ten chleba. Poprvé v životě se její snídaně skládala jen z obyčejného chleba, másla a čaje. Žádné stříbrné podnosy, žádný výběr z čerstvého ovoce a pečiva, žádní sloužící čekající opodál. Delila si celé jídlo jen stěžovala a tyto stížnosti neustaly ani v následujících týdnech. Dům byl příliš chladný, nábytek nepohodlný, jídlo nudné, ložnice malé, nic nesplňovalo její očekávání. Kdykoliv něco potřebovala, instinktivně volala služebnictvo Mary. Nikdo se neobjevil. Jane. Ticho. Může mi někdo přinést horkou vodu? Nic se nestalo. Ta prázdnota působila nepřirozeně a ona nejednou netrpělivě čekala na pomoc, která už nikdy nepřišla. Helena se mezitím v tichosti snažila udržet jejich důstojnost. Peníze mizely mnohem rychleji, než si Delila uvědomovala, a tak vévodkyně začala rozprodávat majetek. Zpočátku se to dalo snadno skrýt. Zmizela ozdobná váza, drahé hodiny a potají bylo odneseno i několik kusů stříbrných příborů. Delila si toho sotva všimla. Její pozornost byla upřena jen na vlastní nepohodlí. Týdny ubíhaly a na řadu přišly šperky. Helena se rozloučila s náhrdelníky, kterých si vážila celá léta. Z toaletního stolku zmizely elegantní náramky a kousek po kousku se vytratila i sbírka prstenů. Delila si těch změn konečně začala všímat. Kde máš ten smaragdový náhrdelník? Prodala jsem ho. Ta odpověď jí zaskočila. Proč? Potřebovali jsme peníze. Delila se zamračila, ale nic neřekla. Ani tehdy nedokázala plně pochopit vážnost jejich situace. S blížící se zimou mizelo věcí víc a víc. Obrazy kdysi hrdě vystavené v sídle se prodaly, drahé šaty se zbalily a vyměnily za hotovost a po nich následovalo i několik rodinných dědictví.
Dům byl s každým dalším měsícem prázdnější. Jednoho večera vešla Delilah do obývacího pokoje a zarazila se. Skřínka po babičce byla pryč a prázdné místo působilo až nezvykle osekaně. Poprvé v životě se jí zmocnil neklid. Tyto ztráty už nešlo přehlížet. Pýcha ji však nadále oslepovala a ona stále věřila, že je tato situace pouze dočasná, že to někdo napraví a život se zase vrátí do starých kolejí. Helena mezitím sledovala, jak se jejich úspory tenčí a majetek mizí před očima. Každý prodej jim kupoval jen trochu času navíc, nic víc. A zatímco Delilah hleděla z okna na velkolepé sídlo, které kdysi považovala za své, krutá realita, již se její matka tolik obávala, se nezadržitelně blížila. Brzy už nezbude téměř nic, co by se dalo zpeněžit. Jednoho rána se Delilah probudila do nezvyklého ticha. Celé měsíce byla její matka v domku vzhůru jako první. I po ztrátě panství si vévodkyně vždy našla práci, která vyžadovala pozornost, spravovala finance, plánovala jídla, zašívala oblečení a nějakým způsobem držela jejich těžký život nad vodou. Toho rána se však z jejího pokoje neozývaly žádné zvuky, žádné kroky, žádný pohyb, prostě nic. Delilah se zamračila a lehce zaklepala na dveře ložnice. Mami? Žádná odpověď. V žaludku se jí usadil zvláštní pocit a pootevřela dveře. Helena stále ležela v posteli. Zprvu si Delilah myslela, že spí, ale pak si všimla, jak je pobledlá. Mami? Helena pomalu otevřela oči. Jsem vzhůru, už bys měla být dole. Na tváři se jí objevil chabý úsměv. Já vím, řekla Delilah a přistoupila blíž. Poprvé se na svou matku pořádně podívala. Pod očima měla tmavé kruhy, propadlé tváře a i pouhé posazení se na posteli se pro ní zdálo být nesmírně vyčerpávající. O několik hodin později dorazil lékař ze sousední vsi. Pečlivě Helenu vyšetřil a poté požádal Delilah, aby s ním vyšla ven. Starý doktor si sundal brýle. Vaše matka je naprosto vyčerpaná. Delilah si skřížila ruce na hrudi. Tak jí dejte nějaké léky. Lékař zavrtěl hlavou. Léky nevyřeší všechno. Jak to myslíte? Potřebuje klid? Delilah se zamračila. Tak si může pár dní odpočinout. Lékař si ji chvíli měřil pohledem. Pár dny to nespraví. Vážnost v jeho hlase konečně upoutala její pozornost. Uzdraví se? Ano, pokud přestane nosit břemena, která na její ramena už nepatří. Doktor pohlédl směrem k domu. Snažila se zastat práci hned několika lidí. Když odešel, Delilah stála venku ještě dlouho sama. Poprvé v životě jí hlavou bleskla myšlenka. Když matka přestane pracovat, kdo to všechno udělá? Odpověď byla jasná hned následující ráno. Delilah spálila snídani. Chléb zčernal dřív, než si vzpomněla, že ho má vytáhnout z pece. Kuchyň se zaplnila kouřem a ona s kašlem otevírala okna. Jídlo skončilo suchým chlebem, studeným máslem a pocitem potupy. Další den se pokusila uvařit polévku, ale chutnala příšerně a i ona sama ji sotva polkla. Třetího dne sváděla boj s hromadou prádla. Nikdy si neuvědomovala, kolik úsilí stojí udržet oblečení čisté. Musela nosit vědra, ohřívat vodu a drhnout látku. Ta práce se zdála nekonečná. V jednu chvíli si nešťastnou náhodou zničila jedny ze svých zbývajících šatů a nevěřícně zírala na potrhanou látku. Já tenhle dům nenávidím, vyklouzlo jí z úst dřív, než se stihla ovládnout. Helena jí z křesla u krbu tiše pozorovala a neřekla jediné slovo. Následující týden Delilah bojovala s úkoly, o kterých se jí dřív ani nesnilo. Prach se objevoval snad všude. Podlahy nevydržely čisté, jídla se musela dopředu plánovat, dříví se muselo nosit dovnitř, postele stlát a nádobí umývat, naprosto všechno vyžadovalo námahu. V jednom okamžiku se přistihla, jak klečí na zemi a drhne zašlou skvrnu. Bolely jí záda, kolena i ruce. Po téměř hodině si frustrovaně sedla na paty a v tom se jí vybavila jedna vzpomínka. Před lety křičela na služebnou.
protože salon nebyl uklizený dostatečně rychle a tehdy tu ženu považovala za línou. Nyní zírala na podlahu a úklid místnosti stále nebyl u konce. Poprvé v životě přemýšlela nad tím, jak služebnictvo dokáže takovou dřinu zvládat každý den. Toto zjištění ji vyvedlo z míry. Ne proto, že by najednou pokorně sklonila hlavu, to ani náhodou, ale proto, že začínala chápat věci, kterých si dříve vůbec nevšímala. To zjištění ji rozčilovalo skoro stejně jako ta samotná práce. Jednoho večera se Helena pokusila pomoci s přípravou večeře, ale sotva došla do kuchyně, podlomily se jí nohy. Delilah ji zachytila těsně předtím, než dopadla na zem a v tu chvíli ji ochromil strach. Mami! Nic mi není. Snažila se jí Helena uklidnit, ale ta marná snaha dceru jen víc vyděsila. Ne, to tedy není, odporovala Delilah, pomohla matce zpět do postele a seděla u ní několik hodin. Té noci nedokázala usnout. Dům jí připadal jiný, menší, chladnější a zranitelnější. Kolem půlnoci vešla do spíže, jejíž police zely prázdnotou. Leželo tam jen pár brambor, trocha mouky, malá nádoba se sušenými fazolemi a jinak skoro nic. Tiše na ty zásoby hleděla. Žádné služebnictvo ty police nedoplní, žádný správce nevyřeší výdaje, žádný otec je nezachrání a žádný zázrak se nestane. Zůstala jen čistá realita. Celé měsíce čekala, až se situace zlepší a spoléhala na to, že to někdo jiný dá do pořádku. Teď to konečně pochopila. Nezbyl nikdo jiný, jenom ona sama. Ráno se Delilah postavila před zrcadlo a mladá žena, která se na ní odtamtud dívala, vypadala úplně jinak. Její ruce nesly stopy tvrdé práce, drahé róby byly pryč a luxusní život přežíval už jen ve vzpomínkách. Jedno však zůstávalo, matka ji stále potřebovala. Delilah se zhluboka nadechla, oblékla si své nejobyčejnější šaty, stáhla si vlasy dozadu a zamířila ke dveřím. Kam jdeš? Zeptala se Helena tiše. Delilah zaváhala, ta odpověď jí stále zněla cize. Jdu si najít práci. Poprvé v životě překročila Lady Delilah branku ne jako šlechtična rozdávající rozkazy, ale jako dcera hledající způsob, jak udržet svou rodinu naživu. Hledání práce se ukázalo být mnohem těžší, než Delilah čekala. Každé ráno opouštěla domek s odhodláním a každý večer se vracela se zklamáním. Nejprve obcházela obchodníky v nedalekém městě. Někteří si ji zdvořile vyslechli, než ji odmítli, jiní ji nenechali ani domluvit a několik z nich ji okamžitě poznalo. Nemohu vám pomoci, má paní. Jsem ochotná pracovat. Muž se zatvářil nesvůj. Možná byste se měla poptat jinde. Moc dobře věděla, co tím ve skutečnosti myslí. Pamatoval si ji. Lidé si toho pamatovali mnohem víc, než si připouštěla. A pověsti o jejím chování kolovaly hrabstvím dávno předtím, než přišla o panství. Starý zahradník, kterého urazila, sloužící, které ponížila a vesničané jimiž pohrdala. Tyto vzpomínky nezmizely jen proto, že se změnily její životní podmínky. Několik zaměstnavatelů ji odmítlo bez udání důvodu a další si vymýšleli výmluvy, kterým by nikdo neuvěřil. Po týdnech hledání vystřídalo pýchu zoufalství. Jídlo ze spíže dál mizelo, matčino zdraví se lepšilo jen nepatrně a každé další odmítnutí padalo na její bedra s větší tíhou. Jednoho odpoledne souhlasila hospodyně z velké rezidence vzdálené několik mil, že s ní udělá pohovor. Nabízená pozice nebyla nijak okouzlující, zahrnovala úklid, servírování jídel a výpomoc s chodem domácnosti. Delilah to málem odmítla. Ještě před pár měsíci by samotnou tuto myšlenku považovala za naprostou urážku, ale teď tu práci nutně potřebovala. Následujícího rána dorazila k sídlu ještě před východem slunce. Budova byla sice menší než velkolepé panství, kterému kdysi říkala domov, ale i tak působila impozantně. Vjezd lemovaly řady zastřižených, živých plotů, pečlivě udržovanými zahradami procházely kamenné cestičky a sloužící se po pozemku hbitě pohybovali s koši čistým prádlem a zásobami. Hospodyně Delilah přidělila obyčejnou uniformu a malý pokojík,
který sdílela se 2 dalšími služebnými. V momentě, kdy si oblékla zástěru, na ni plnou vahou dolehla realita. Tohle nebyla žádná dočasná ostuda. Tohle byl teď její nový život. Práce začala okamžitě. Podlahy se musely drhnout, z nábytku utírat prach, postele dokonale stlát a stříbrné příbory leštit tak dlouho, dokud se neleskly jako zrcadla. Ty úkoly se zdály být nekonečné a na konci prvního dne jí bolel snad každý sval v těle. Fyzické vyčerpání se však ukázalo být snesitelnější než způsob, jakým s ní lidé jednali. Jednoho rána při servírování čaje v salonu položila Delila šálek omylem příliš blízko k okraji stolu. Paní domu se zamračila. To se vážně musí dělat všechno špatně? Ta výtka zabolela a Delila se okamžitě omluvila. Žena protočila panenky. Upřímně, dnešní standardy jsou naprosto úděsné. Tato slova jí zněla v uších ještě dlouho poté, co opustila místnost. Před lety mluvila se sloužícími naprosto stejně a tehdy jí nikdy nenapadlo, jak ponižující to je. Teď už to chápala. Další nepříjemná lekce přišla ze strany nejmladší dcery v rodině. Byla to bohatá, marnivá mladá dáma, zvyklá dosáhnout svého a v mnoha ohledech Delila připomínala ji samotnou. Jednoho odpoledne dívka odhodila rukavice na zem. Zvedni je. Delila se sehnula a podala jí je. Mladá dáma o ní sotva zavadila pohledem. Trvalo ti to dost dlouho. Na hrudi se jí usadil tísnivý pocit. Ten tón, ta netrpělivost a povýšenost, to všechno už někdy slyšela. Sama tak dřív mluvila. S přibývajícími týdny se podobné zážitky množily. Rozkazy se štěkaly ostře, chyb si každý hned všiml a dobře odvedená práce zůstávala bez povšimnutí. Mnozí sloužící dřeli od úsvitu do pozdního večera, aniž by se dočkali jediného slůvka vděku. Delila žila mezi služebnictvem celá léta, ale vůči jejich realitě zůstávala naprosto slepá. Teď však viděla úplně všechno. Viděla bolavé nohy, skrývané za zdvořilými úsměvy, vyčerpané lidi pracující navzdory nemoci a mladé služebné potlačující slzy po nespravedlivém vyhubování. A co bylo hlavní, viděla v tom samu sebe. Střípky jejího dřívějšího chování se objevovaly na každém kroku. Pohrdavá poznámka, bezcitná urážka, nesmyslný požadavek. Každý takový incident ji nutil čelit vzpomínkám, na které by nejraději zapomněla. Jednoho večera po obzvlášť náročném dni seděla Delila sama v jídelně pro služebnictvo, když se k ní tiše posadila jedna mladá služebná. Dívka vypadala rozrušeně a oči měla zarudlé od pláče. Co se stalo? Zeptala se Delila. Služebná sklopila zrak. Rozbila jsem talíř. Delila čekala. Myslela jsem si, že mě na hodinu vyhodí. Strach v jejím hlase zněl až bolestně povědomně. Delila si v tu chvíli vzpomněla na všechny ty situace, kdy se sloužící v její přítomnosti třásli, kdy se lidé báli její výbušné povahy a kdy s lidskými bytostmi jednala tak, jako by existovaly jen pro její vlastní pohodlí. Ta vzpomínka ji naplnila čistou hanbou. Utrpení, které ostatním způsobila, jí poprvé v životě nepřipadalo vzdálené. Bylo to osobní a skutečné. Jak tam tak seděla vedle vyděšené mladé dívky v téže uniformě, na kterou se kdysi dívala z patra, konečně začínala chápat bolest, kterou celá léta zasévala do životů druhých. Následující měsíce Delilah změnily tak, jak by si nikdy nedokázala představit. K této proměně nedošlo přes noc a neexistoval žádný konkrétní zlomový okamžik, kdyby se z ní najednou stal jiný člověk. Změna přicházela pozvolna skrze nespočet obyčejných dnů naplněných prací, zodpovědností a lekcemi, kterým se celý život vyhýbala. Když dorazilo jaro, její ruce už vůbec nepřipomínaly dlaně aristokratické dámy. Kůže zhrubla, několik prstů zdobily drobné jizvy a ramena jí zesílila z nošení košů, zvedání zásob a vykonávání úkolů, o nich si dřív myslela, že jsou určené jen pro služebnictvo. Práce byla stále těžká, ale už si neustále nestěžovala a prostě dělala to, co bylo potřeba. Každý večer se vracela domů s částí své výplaty. Nebyly to žádné horentní sumy,
ale záleželo na každé minci. Kupovala za ně jídlo, léky a uhlí. Základní věci, které jí i její matku držely při životě. Helena se začala pomalu zotavovat. Nešlo to rychle ani 100%, ale stačilo to k tomu, aby trávila více času mimo postel. Jednoho večera přinesla Delilah domů čerstvý chléb, zeleninu a malý kousek masa, který koupila ze svého výdělku. Helena tiše sledovala, jak její dcera chystá večeři, a ten pohled jí vehnal slzy do očí. Ještě před pár měsíci dělalo Delilah problém uvařit i obyčejnou vodu, teď se po kuchyni pohybovala s naprostou jistotou. Změnila ses, řekla Helena tiše. Delilah se zastavila a chvíli nevěděla, co říct, ale nakonec se usmála. Myslím, že mě změnil sám život. Helena natáhla ruku přes stůl a stiskla jí dlaň. Ani jedna už nic nedodala. Ten okamžik mluvil sám za sebe. Pověst Delilah mezi personálem domu se mezitím začala pomalu obracet. Když nastoupila, mnozí ji poznali. Někteří si pamatovali historky o rozmazlené dceři vévody Edmunda. Jiní zažili její chování na vlastní kůži a málo kdo od ní čekal cokoliv dobrého. Zpočátku si od ní drželi odstup, ale postupem času si začali všímat změny. Delilah se už nechovala povýšeně, bez řečí plnila i ty nepříjemné úkoly, pomáhala kolegům, když nestíhali, a jednala s lidmi s úctou bez ohledu na jejich postavení. Ta proměna všechny překvapila. Jednoho odpoledne se ve svém volnu vydala na trh do vsi. Během nákupu zeleniny si u jednoho ze stánků všimla staršího muže a okamžitě v něm poznala zahradníka, kterého před lety ponížila, a jemuž se vysmívala kvůli věku. Na vteřinu jí polil horký pot a zvažovala, že odejde, ale pak se přinutila jít k němu. Starý muž vypadal překvapeně, když k němu přistoupila. Lady Delilah, sklopila zrak, dlužím vám omluvu. Zahradník zamrkal a Delilah se zhluboka nadechla. Chovala jsem se k vám ošklivě. Ta slova se jí neříkala snadno, byla nezbytná, ale těžká. Nezasloužil jste si, abych s vámi tak mluvila. Starému muži zjemněl výraz ve tváři a ani jeden z nich už minulost nezmínil. Krátce si popovídali a když se rozloučili, Delilah kráčela domů s podivně lehkým pocitem u srdce. Byla to první upřímná omluva v jejím životě a rozhodně ne poslední. Další lekce na sebe v práci nenechala dlouho čekat. Do domácnosti nastoupila nová služebná, mladá, nervózní a neskušená dívka, která se neustále bála, že něco pokazí. Jednoho rána při úklidu chodby omylem rozlila vodu a hospodyně ztratila trpělivost. Několik sloužících se do ní pustilo a ubohá dívka byla kousek od pláče. Před pár měsíci by Delilah celou situaci ignorovala a před lety by k ní ještě sama přispěla. Místo toho však vystoupila z řady, byla to nehoda. Ostatní se k ní otočili a ona popadla hadr, aby ten nepořádek pomohla uklidit. Všichni děláme chyby. Mladší služebná na ní nevěřícně hleděla a když ostatní odešli, tiše jí poděkovala. Strach v jejich očích Delilah připomněl jí samotnou během prvních týdnů ve službě a ona poprvé v životě naplno pochopila důležitou věc. Laskavost nic nestojí, ale dokáže člověku změnit celý den. Od té chvíle si Delilah zvykla pomáhat novějším zaměstnancům, kdykoliv to šlo. Odpovídala na dotazy, dělila se o rady a dodávala jim odvahu. Lidé v ní postupně přestali vidět arrogantní dceru vévody a začali ji vnímat jako spolehlivého, důvěryhodného a hodného člověka. Uběhly měsíce a tu změnu už nešlo přehlédnout. Sloužící si k ní chodili pro rady, kolegové respektovali její názory a dokonce i hospodyně se občas spolehla na její úsudek. Tato pozornost se lišila od strachu, který dříve vzbuzovala. Strach vytvářel propast, zatímco respekt budoval důvěru. Většinu života Delilah vyžadovala obdiv jen kvůli svému titulu, teď si však získávala skutečné uznání svými činy a ten rozdíl byl propastný. Pomalu a téměř nepozorovaně se ze ženy, jíž se kdysi bálo celé hrabství, stal někdo, v jehož společnosti se lidé cítili upřímně dobře.
A Delilah poprvé v životě zjistila, že pocit, kdy vás lidé respektují, je mnohem lepší, než když se vás bojí. Ve 2. roce svého nového života si Delilah zaběhla rutinu, jakou by si za dob na panství nedokázala představit. Tvrdě pracovala, pečovala o matku a šetřila, co to šlo. Hořkost, která dřív ovládala její mysl, pomalu vyprchala a nahradilo ji tiché odhodlání vybudovat si budoucnost z jakýchkoliv příležitostí, které jí ještě zbývaly. Jednoho deštivého odpoledne pak potkala muže, který tuto budoucnost nečekaně změnil. Správa domu poslala několik sloužících do města vyzvednout zásoby od místních obchodníků. Tržnice byla navzdory počasí přecpaná lidmi, trhovci pokřikovali z podkrytých stánků, z pekáren se linula vůně čerstvého chleba a koňské povozy projížděly kalužemi po ranním dešti. Když Delilah balancovala s košíkem plným zeleniny a domácích potřeb, jedno z uší prasklo a obsah se vysypal na blátivou cestu. Než stihla zareagovat, někdo si k ní dřepl. Vypadá to, že váš košík kapituloval. Ta nečekaná poznámka ji zaskočila a ona vzhlédla. Mladý muž s tmavými vlasy a laskavýma očima už sbíral popadané brambory a cibuly. Déšť mu očividně vůbec nevadil a Delilah se málem rozesmála. Málem. Její staré já by někomu poručilo, ať ten nepořádek uklidí, ona si však klekla k němu. Děkuji vám. Rádo se stalo, usmál se a společně rozsypané věci pozbírali. Jmenoval se Alexandr a tvrdil, že pracuje kousek odtud. Jejich první rozhovor trval jen pár minut, než se každý vydal vlastní cestou a Delilah předpokládala, že už ho nikdy neuvidí. Během následujících týdnů na něj však narážela opakovaně. Někdy na trhu, jindy u pekárny nebo cestou z práce a jejich konverzace se postupně protahovaly. Alexander měl v sobě přirozenou lehkost, která lidi uklidňovala a víc poslouchal, než mluvil. Na rozdíl od mnoha jiných na něj zjevně nedělalo dojem bohatství ani společenské postavení a nezastrašili ho ani těžké životní osudy. Jednoho podvečera seděli na lavičce s výhledem na říčku za vsí, jejíž hladina odrážela zlatavé barvy zapadajícího slunce. Opodál si hráli děti a rybáři si chystali náčiní na další ráno. Alexander hodil do vody oblázek. Pracuješ tvrději než kdokoliv, koho znám. Delilah se usmála. Takhle jsem dřív nežila. Nikdo se nerodí s tím, že umí pracovat, odvětil. Zvažovala, že mu vysvětlí, kým bývala. Rozmazlenou dcerou, obávanou aristokratkou a neoblíbenou dívkou, ale nakonec pomlčela. Projednou chtěla, aby ji někdo poznal takovou, jaká je teď, a ne takovou, jaká byla dřív. Jejich přátelství dál přirozeně vzkvétalo bez velkých gest či dramatických scén. Byli to prostě dva lidé, kteří spolu trávili čas, povídali si, smáli se a vedli upřímné debaty o životě. Alexander otevřeně mluvil o svých plánech do budoucna a Delilah se svěřovala s obavami o zdraví své matky. Vyměňovali si příběhy, nápady i názory. Ubíhaly měsíce a toto pouto se stalo jednou z nejšťastnějších věcí v jejím životě. Jednoho odpoledne dorazila na jejich obvyklé místo s malým košíkem, ve kterém se ukrývaly sendviče, jablka a koláčky zakoupené z její výplaty. Alexander vypadal překvapeně. To všechno jsi přinesla? Není toho moc. Vypadá to báječně. Jedli u řeky a povídali si o všem možném i nemožném. Snad poprvé v životě se Delilah v přítomnosti jiného člověka cítila naprosto uvolněně. Neřešila vzhled, neřešila status a nesnažila se na něj udělat dojem. Alexander měl její společnost rád i tak a ta prostota působila nesmírně osvěživě. Delilah si však neuvědomovala, že si Alexander všiml mnohem více věcí, než tušila. Viděl, s jakou laskavostí jedná se starými vesničany, jak pomáhá mladším sloužícím a s jakou trpělivostí se stará o zotavující se matku. A co bylo nejdůležitější, viděl pokoru, které ji naučily těžké časy. Vlastnosti, jimiž si ho získala, neměly nic společného s krásou, rodinnými vazbami ani penězi. Pramenily z jejího charakteru. Alexander se začal pomalu zamilovávat. Ne do dcery vévody, ne do aristokratky,
ale do Delilah, ženy, kterou se stala. Přesto skrýval jedno tajemství. Skromný život, který světu ukazoval, nebyl tak úplně pravdivý. Alexander nebyl chudý a netřel bídu s nouzí. Ve skutečnosti patřil k jedné z nejvlivnějších šlechtických rodin v celém kraji. A majetek jeho rodu přesahoval cokoliv, co si Delilah dokázala představit. Celá léta svou pravou identitu tajil, jak jen to šlo, protože spoustu žen začalo zajímat až v momentě, kdy zjistili jeho titul. A příliš mnoha lidem záleželo víc na jeho jmění, než na jeho povaze. Toužil po něčem upřímném a opravdovém a tak pravdu zamlčoval a lidi si pečlivě prověřoval. To, co objevil u Delilah, ho překvapilo. Na rozdíl od ostatních se nikdy neptala na peníze, nepátrala po jeho společenském postavení a nesnažila se z něj nic získat. Vážila si ho prostě proto, že s ním ráda trávila čas. Když jaro plynule přešlo v léto, Alexandr si byl čím dál jistější jednou věcí. Žena, kterou potkal nad rozbitým košíkem na trhu, má přesně ty vlastnosti, které celá léta hledal. Jedinou zbývající překážkou bylo najít odvahu odhalit jí, kým doopravdy je. Léto s sebou přineslo změny, jimž se Delilah ani Alexandr nemohli vyhýbat do nekonečna. Jejich přátelství po celé měsíce sílilo skrze společná jídla, dlouhé procházky a hovory u řeky. Tiché chvíle, které se pro oba stávaly nepostradatelnými. Alexandr však věděl, že nepříjemná pravda nemůže zůstat skryta navždy. Jednoho odpoledne přijel k domku, kde Delilah žila s matkou. Opodál čekal kočár, a to ne ledajaký. Na dveřích měl namalovaný šlechtický erb a vedle něj stáli dva uniformovaní lokajové. Delilah si toho okamžitě všimla a ve tváři se jí zračil zmatek. Alexandr vypadal nesvůj. Musíme si promluvit. Vážnost v jeho hlase ji znepokojila. Uvnitř v domě se Helena tiše omluvila a nechala dvojici o samotě. Několik chvil ani jeden z nich nepromluvil. Nakonec se Alexandr zhluboka nadechl. Je něco, co jsem ti měl říct už dávno. Delilah čekala. Nejmenuji se jen Alexandr. Obočí se jí stáhlo k sobě. Co to znamená? Podíval se jí přímo do očí. Jsem lord Alexander Ashford. V místnosti zavládlo hrobové ticho. To jméno jí bylo povědomé, a to velmi. Nosila ho jedna z nejbohatších šlechtických rodin v celém kraji. Delilah na něj zírala. Ne. Je to pravda. Lhal jsi mi? Výraz v obličeji mu stvrdl. Zatajil jsem pravdu. To je to samé, vyhrkla. Tváří mu kmitla bolest. Chtěl jsem, aby mě někdo poznal dřív, než pozná můj titul. Delilah vstala a popošla k oknu. To odhalení ji naprosto ochromilo. Skromný muž, se kterým se smála, jemuž věřila a do kterého se zamilovala, byl bohatý, vlivný a mocný. Byl vším, čím se zdál nebýt. Uběhlo několik minut, než znovu promluvila. Proč zrovna já? Alexandr odpověděl popravdě. Protože tobě na žádné z těch věcí nikdy nezáleželo. Ta slova mezi ně těžce dopadla. Před lety by se hnala za penězi, obdivovala status a posuzovala lidi podle titulů. Teď už pro ně nic z toho nemělo takovou váhu jako dřív. Nakonec se k němu otočila. Důležité je, jestli znám skutečného muže. Na Alexandrově tváři se objevil jemný úsměv. Znáš. Místností se rozlila úleva, pravda byla konečně venku. Následující měsíce přinesly štěstí, jaké už Delilah nečekala, že někdy zažije. Alexandr ji oficiálně představil své rodině a jejich vztah dál sílil. Helenino zdraví se mezitím vytrvale zlepšovalo. Kvalitní jídlo, méně stresu a čas, to všechno, co tak nutně potřebovala, jí konečně pomáhalo v návratu do formy. Jednoho odpoledne seděla v zahradě a pozorovala Delilah, jak se směje něčemu, co Alexandr řekl. Oči se jí zalily slzami. Ne slzami smutku, ale vděčnosti. Dcera, o níž se kdysi bála, že jí ztratí v nánosu arogance, se proměnila v někoho úplně jiného. V soucitnou, zodpovědnou ženu, schopnou opravdové laskavosti. Byla to vskutku neuvěřitelná proměna. Když se zpráva o vztahu Delilah rozkřikla,
Lidé v hrabství reagovali s neskrývaným údivem. Mnozí si ji pamatovali jako tu rozmazlenou mladou ženu, kterou bývala. Sloužící, vesničané a dělníci, kteří ji znali dnes, o ní však mluvili jinak. Popisovali ženu, která pomáhá ostatním, jedná s lidmi s úctou a obdiv si zasloužila, místo aby si ho vynucovala. Tuto proměnu už nešlo popřít. Několik týdnů před svatbou učinila Delila rozhodnutí. Existovalo jedno místo, které musela navštívit, a jedna kapitola života, kterou bylo třeba uzavřít. Vydala se zpět na panství, jemuž kdysi říkala domov. Ta cesta jí připadala zvláštně povědomá. Krajinou se táhla pole, klikaté cesty lemovaly kamenné zítky a v dálce se nakonec objevilo velké sídlo. Celá léta jí ten pohled naplňoval bolestí. Celá léta na něj z domku zírala a připomínala si, o co všechno přišla. Teď byl ten pocit ale jiný. Když procházela pozemkem, v patách jí kráčely vzpomínky, zahrady, pěšiny, vysoká okna a velký sál, kde se její svět navždy otřásl v základech. Kdysi by dala cokoliv za to, aby ho získala zpět, dnes si ho jen s klidem prohlížela. Lord Victor ji nakonec našel stát u růžové zahrady a chvíli ani jeden z nich nepromluvil. Vypadáš šťastně, řekl nakonec. Delila se usmála, taky jsem. Strýc si ji pátravě prohlížel. Už mě nenávidíš. To konstatování překvapilo je oba. Delila pohlédla k sídlu a pomalu zavrtěla hlavou. Ne. Ta odpověď byla myšlena upřímně, protože konečně pochopila to, co se učila celá léta. Ztráta panství jí nezničila život, nýbrž jí ho zachránila. Kdyby tam zůstala, možná by se nikdy nezměnila. Nenaučila se zodpovědnosti, neobjevila pokoru, nepotkala Alexandra a nestala se ženou, kterou je dnes. Ta proměna ji naplnila hlubokým mírem. Když to odpoledne panství opouštěla, neohlédla se, nebylo to potřeba. Budoucnost, která na ní čekala, měla mnohem větší cenu než minulost, kterou nechávala za sebou. V následujících letech si Delilách vybudovala život plný smyslu, lásky a vděčnosti. Lidé si ji nevážili kvůli penězům, rodinným konexím ani statusu, vážili si ji proto, kým byla. Vyděšení sloužící, které dřív přehlížela, se staly ponaučením, na něž nikdy nezapomněla, a útrapy, které kdysi nenáviděla, se proměnily ve zkušenosti formující její charakter. Dědictví, o kterém si dřív myslela, že definuje její hodnotu, nahradilo něco mnohem vzácnějšího. Pokora, moudrost, láska a smysl života. Rozmazlená dcera, která nikdy neslyšela slovo ne, nakonec objevila tu největší pravdu ze všech. Občas je ztráta naprosto všeho tím jediným, co člověku umožní stát se tím, kým se měl odjakživa stát.